Krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou takový menší nákupy, co jsem pořídila u Vietnamců, v sekáči a ještě v drogerce. Tak já teda začnu těma Vietnamcama. Já jsem se chtěla stavit do toho mýho oblíbeného obchodu v Třebíči po Dolní straně, tak hned, jak dřív býval Maxim, tak tam teďka sídlijou a vždycky tam jako najdu docela dobrý kousky za dobrou cenu. A tak jsem si pár drobností odnesla. Tak jako první tady mám boty. No a byly slevněny ze 200 na 200. No a taková vtipná věc. Já jsem si je prvně zkoušela právě v tam nějaký ulice. Zkoušela jsem si je, už jsem si je dávala teda jako do košíku, že si je beru. A teď procházím tam nějaký slevy. A tam ty stejné boty byly za 100. Říkám, to si děláte srandu, ne? Tak jsem šla vrátit teda ty za 200 a vzala jsem si je za tu 100. Dobře to mají, ale žádný, jo? A koupila jsem si teda takový úplně obyčejný tenisky. A jsou teda takovýhle. Tady mají takový jako flitříčky. Jsou takový napůl riflový. No to je to taková jakoby riflovina. A mají takovýhle tkaničky. Přijdu mi právě takový jako hezký. A i byly docela pohodlný. A za 100, no neberte to. Takže takhle botky. Pak jsem si tam vzala takovou blbost za 30 korun a to tady tenhle ten proutěný věnec, který bude super jako nějaká dekorace třeba na podzim, takže z toho něco vyrobím, buď na dveře, anebo tady někam prostě takhle postavit a něco do toho, uvidím, něco z toho vymyslím, ale a ty dveře by to mohlo být dobrý jako podzimní věnec letošní. Pak jsem si vzala takovouhle nádhernou věc a jsou to gumičky s mašličkou. Já jsem prostě musela, mně se tak strašně líbily. Takže takhle různé barvičky. A tyhle byly za 19 korun, říkám, tak jo. Bude to hezký třeba takhle právě v culíku. To by mohlo být dobrý. Tak jsem si tam vzala náramek, ten byl za 55 korun. A vypadá takhle. A tady to má ještě přívěšek. To vypadá dobře. Mě tam právě přišly všechny strašně velký na mou mrňavou ruku. A tenhle mi přijde jako dobrý. A ještě je i na gumičku. Takže dobrý. No, je. Co dál naopak. A vypadá na ruce moc hezky. Takže ten je fajn. Jakož miluju kruhy a furt nosím dokola už několik let, tady ty moje takový už jsou vošuntělý, tak jsem si vzala nový za 20. Takovýhle kruhy a jsou právě takový jako ještě ozvláštněný trochu, že jsou takhle jakoby trojitý. A je to hrozně hezký, takže si myslím, že v ochu to bude vypadat úplně parádně. No, ty jsou hezký, tak konečně mám nový. Protože ty moje už jsou takový jako hodně jetý, když to srovnáte. nic moc už. Takže tyhle budou super. A poslední věc od 15, tady mám přívěšek na klíčenku. Já jsem si už dlouho chtěla koupit něco nového, protože u klíčů od auta mám právě takovou jako hnusnou jakoby kapsičku, takovou důchodcovskou. A pořád tu tam nosím už rok. A konečně jsem si všimla, že bych si mohla koupit na novou. Vzala jsem si takovýhleho rozkošného tučňáčka. A je to i světlo. Moment. Bože můj, ono to i pípa. Co to sakra je? Dobře, tak jenom jako přívěšek, jako tohle ne. Dobře, ale jako přívěšek je to hezký, svítit s tím nebudu, abych s tím někde jako takhle pískala. Ne. Tak jsem byla v drogerce v Rosmenovi a už jsem strašně dlouho chtěla vyzkoušet lahůdkový droždí, takže jsem si ho tam vzala. A mě právě zajímalo, jak to strašně, jak to může chutnat, protože jako droždí mi smrdí. Ale tohle naštěstí jako právě je bez té vůně kvasnic, což je super. A když jsem to ochutnala teda, tak mi to připomíná takový jak namletý semínka, nebo tak něco takovýho. A chutná to hrozně dobře. A teď jsem si to právě dala do salátu a je to výborný, úplně tak jako dobře dochutilo. A
Fakt to chutnalo skvěle. Takže tohle doporučuji a nevím, kolik to teďka stálo. Do 50 korun. Tak jsem si vzala tady tyhle moje dva oblíbené proteinové koktejly, které jsou teda i s kofeinem, takže vás to zároveň zasytí a zároveň jako probudí, což je fajn. Takže tohle je pecka a je to teda od Semixu. To jahodový mi teda moc úplně nejelo, to takový umělý, ale to kávový výborný. A ještě jsem si vzala moje oblíbené proteinové tyčinky od MK a jedny jsou arašidy a arašidové máslo. No ale ty druhý mají novou příchuť. To bude výborný. Karamel! A tady ty jsou karamel. Takže mám dvě tyčinky. Ty jsou strašně dobrý a i dobře zasytěj a chutnají dobře. A pak, jelikož mi došel micelární gel, tak zase tady tenhle ten od Garnieru, tady ten neutrální, ten používám denně a vyhovuje mi. Hezky vyčistí, nedráždí, je bez parfumace. Tak to je všechno z drogerky, no a teďka takový kousky ze sekáče, které budou možná asi trošku vtipný. Dobře, první a jediná nevtipná věc jsou kalhoty. Jsou takový jako na půl třičtvrteční, jsou prostě kratší a na konci jsou právě takhle ohrnutý. Jsou takový, jako to není bílá, to je taková šedivá, což je super. Protože by se nemuseli by vypadat hned tak ušmudleně, protože kdyby byly čistě bílý, tak by vypadaly za chvilku právě takhle, což je super. Vzadu mají jenom obyčejný kapsy a hezky mi právě sedějí, co to je vůbec za velikost. Jinak značka je to Infinite, tak nevím, co to je. A velikost 34. Oh. Většinou mývají kalhoty až 36. A tohle jsou 34 a sedí mi dobře. A jsou pohodlný. A tyhle mě stály 140 korun. No. A teď už ty vtipnější kousky. Teď v letě jsem si koupila svetr. A originálně je to Kamaje. Značka. A je takovýhle krásný fialový svetřík. Takový úplně fakt typický na podzim. Fakt taková krásná švestková vůně. Vůně ne. Barva. Krásný. Má teda výstřih do Včka. A krásně mi sedí a myslím, že bude i pohodlný a takový fakt příjemný a nebude až tak jako extra teplý. Takže na podzim si myslím, že úplně paráda. No a poslední a nejvtipnější věc z celého letního nákupu je tato vánoční mikina. A je úžasná. A je původně z FNFka. A taky je to velikost 34 a tady tohleto. Taky mi myslím, že to bude taky jako nějaký podobný. A tady je to zrovna ustřihnutý, takže nevím. Nevím, co to je za velikost, ale taky to bude nějaký malý esko nebo něco takového. A tady ta mikče právě je strašně příjemná. Vevnitř je to právě flísový, takže je taková úplně hladivá vevnitř. A bude strašně teploučká a příjemná a strašně hezká. A konečně mám vánoční věc. Je tam hashtag Elfie. A ještě to má takovýhle bambulky, tady to teda jako upadává, tak to musím přišít. Takže z toho jsem úplně nejvíc jako nadšená z celého nákupu, jo, z téhle vánoční mikiny. Což je teďka potom jako lidi úplně nešli. A já tam jak blázen nakupuju jako zimní věci, všichni šaty a u bund a u svetru nikdo nebyl. Jen já. Ale z toho jsem fakt jako mega nadšená. Takže to byl dobrý úlovek. Jinak ten svetřík stál 140 korun a tohle taky stálo 140 korun. Tak a tohle to už jsou dnešní celý nákupy. Já doufám, že se mi video líbilo. Už dlouho jsem právě žádný netočila. Vždycky to tak točím třeba do vlogu, protože mám třeba toho jako málo. Tak tentokrát jsem to chtěla natočit semka, protože vím, že jsou hodně oblíbený tady tyhle ty nákupové videa a já na ně teda taky vždycky ráda koukám. Takže jsem toho dělala tentokrát sem. No a tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo a zase se s vámi těším u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!